V Markvartovicích přijali pozvání ke společnému setkání občané těšící se určenému věku. Obec Markvartovice samozřejmě si váží občanů, které tady máme, no a proto se taky ty jejich výročí snažíme jim proto něco udělat, takže dneska tady máme setkání těch našich občanů, kteří se dožili 70 a 75. Dámy a pánové se posadili k prostředním stolům a rozproudila se veselá zábava i povídání. Že si tady v klidu posedíme, povykládáme, oni si zaspomínají na to, jak to bylo. No a to je celý ten cíl této akce, prostě najít zase takové to, nějak tu zpřízněné duše, povykládat si, protože ten život rychle utíká, takže třeba i tyhle ty akce pořádat pro ně a doufám, že si jim to tady bude líbit. Hosté se také potěšili připraveným programem. Tady máme i muziku, takže předpokládáme, že někteří si třeba zatančí. Na úvod určitě vystoupí děti ze základní školy. Chlapci a dívky si pod pedagogickým vedením připravili pásmo plné zpěvu i mluveného slova v krajovém nářečí. Starosta popřál seniorům vše jen dobré a hlavně pevné zdraví. Následovala další část setkání, tentokrát hudební, a sálkem se nesly známé písně mnoha interpretů. Ani obec nezůstala pozadu a připravila seniorům dárky. Aby si vzpomněli, že tady se dneska sešli, tak obec připravila nějaké malé dárky a finanční podporu, protože ti seniori přece jenom dneska potřebují pomoc, jak to jde. Samozřejmě těm našim se musím popřát hodně, hodně zdraví, spokojenosti, ať se jim u nás, v naší obci, dobře žije, ať je ta jejich rodina podporuje, jak jen může, no a ať si splní ty své přání, nečekají, co bude dál, prostě splní si to, co teď chtějí, a jdou do toho okamžitě, no a k tomu potřebují, jak ještě jednou říkám, hlavně to zdraví. Z Markvartovic, Radana Doležilová.